Čau, tady Slay a vítejte zpátky u kariéry za Spartu Praha. Dneska tu máme začátek už čtvrtý sezóny, neuvěřitelný, jak to letí. Každopádně byl mi navýšen rozpočet o 500 tisíc euro. Já mám 30 milionů jsem dostal reálně. Loni jsem měl 50, z kterých mi teda naposledku bylo, ale netuším, co mám zaseklý, já jsem se ho teda rozložil tak, že mám 41 ve výsledku, ale furt je to jako dost málo peněz na to, kam jsem se dostal, jo. Každopádně zajímavý je, že tu mám cíl e, e v Evropské lize, postup do finále, takže já jsem se asi nějak do Evropské ligy dostal, i když netuším vůbec přes co. Každopádně vzal jsem teda přípravný turnaj, abych si nějak rozehrál hráče, ale jako obvykle si pojďme říct, koho prodáme, koho si necháme. Nica, ten půjde na přestup, smlouva mu skončí za chvilku. Marx a Higit letos pošlu na hostování asi Higita, protože ten má podle mě větší potenciál. Ale musím se jenom kouknout, kdy mu skončí smlouva, abych... Dobrý, čtyři roky, to je v pohodě, takže ho přidáme na seznam hostování a teďka pojedeme dál, Sorensen, ty všechny se necháváme, Vitík má sice už 70 rating, ale furt není úplně tím nejlepším hráčem, který bych měl, mám tu lišku, mám tu plechat, takže vytík bude bohužel prodaný, chtěl jsem ho využít, ale prostě nijak se nezlepšoval, takže bohužel odchází. Blank bude uh, na hostování a uh, nebo jak ho přečíst, bude taky na hostování. Heinz bude taky na hostování. Souček, hu, Filip Souček, vrátil se i Moriba do týmu teďka aktuálně. Takže mám reálně doprostřed Moribu, Krejčího, Gilmera a Sáčka, což mi reálně asi stačí. A já pošlu Marfyho a Součka na hostování. Třeba sám Souček ještě rozehraje, uvidíme, určitě na to má. Pak Sanderson, ten vypadá dost solidně, má potenciál být výjimečný, takže já ho budu využívat letos a prodám Avšu. Udělal pro mě dobrou službu, každopádně přišel čas na to se ho zbavit nebo zbavit, prodat. Alart MBU zůstávaj zůstávají, salon jde na hostování. No a pak je tu náš útok, který já chci pročistit a doplatí na to asi Lukáš už, protože ten, když nepočítáme Hloška ta a Rodgersa, který si chci určitě nechat, tak má vyšší hodnotu než Minčev, je starší, můžu na něm prostě vydělat, takže odchází. Je v klubu už od roku 2013 reálně, teďka už je to kolik, jsme v roce 2023, jo 10 let je v klubu, ale prostě tyhle z ty hráče já prodám, takže budu čekat na nějaký nabídky. Každopádně čeká mě tu úvodní zápas a to hned proti Neapoli, což je velice silný soupeř, já tu trošku promíchám sestavu, protože chci zkusit nějaký nový hráče a věřím, že bychom mohli třeba první zápas i vyhrát. Tak jo, mám tu Přímej volný kop, Rogers ho vybojoval. Nemám tu ale lepšího exekutora než je Rogers. Asi nemám, OK, takže Rogers si to kopne, tak i když si to vybojoval. Zkusím to poslat někam sem a dát tomu rotaci doprava. A to bylo strašně slabý. Těsně před jsem tu máme další rohový kop, zkusím opět, opět, poslat k Hánskovi. Tady by mohl být už, ale opět neúspěl. to je škoda, že ve vzduchu nejsme schopni nějak být výraznější, nějaký lepší, protože by mi to, myslím, dost pomohlo. Teďka na Rogersa, se Rogers to zkusí technickou na zadní. Nebyla to špatná střela, ale přece jenom kousek k úspěchu jí chyběl. Taky opět na Hanska. Pojď. OK, tak víc dozadu. Tady jsem opět mohl být, bohužel nebyl a tady to ani nestihl Gilmer, myslím. Takže konec prvního poločasu a pozor, je to 1-0. Nevadí, zatím hrajem dobrý zápas na pole, ale stačí, abych nekecal podle mě jediná strana bránu, možná se pletu, ale jo, jedna je strana bránu samozřejmě, aby vedli zápas a možná i vyhráli. Uvidíme, jestli s jednou stranou bránu vyhrajou zápas, bylo by to podle mě poměrně zajímavý, kdyby myslili. Máme tu ale další rohový kop, tentokrát by to ale chtělo leváka už na jeho zahrání. MBU by byl podle mě dobrou variantou, tak jo. Hansko už je tu po několikátý v situaci, kdy tu roh letí přímo na něj. Tentokrát byl i úspěšný, ale strašně pozorný tady golman Neapole. Bohužel tady to mohl být gol, ale výborný zákrok zase tady se nedá říct, že tohle to byla smůla, nebo byla to smůla, ale dobrý zákrok. Sanderson! Tak tohle to byla smůla. Neuvěřitelnou ránu tady vypálil, to už asi neuvidím z opakovačky. Ale já si ho prostě chci pustit. Na to, jak je mladý, tak tady to vypálil nádherně, přeloboval Gulmana, ale dal břevno. Tak Rogers opět netrefil, pojď hlavička aspoň. Ne, to je škoda. Teďka jsme měli extrémní množství tutovek, ale ani jednu z nich jsme prostě nedokázali dostat do branky. No a toho tenhle ten zápas dost pravděpodobně rozhodne v náš neprospěch, ale rozhodně zase nemáme špatný výkon. Na to, že tu ani nejsem se svým nejsilnějším týmem, tak si naopak myslím, že výkon je to, dostřelení a nemáme se vůbec za co stydět, což bychom teďka třeba konečně mohli potvrdit i tou brankou. Sanderson to ale bohužel musí vzít trošku dozadu. Rogers to teďka ale už může vzít dopředu. Pojď, zkus to vzít na sebe. Rogers, je to jedna jedna. Konečně, výborně to udělal a konečně tak ten zápas vyrovnal. No ale pozor, výborně, neuvěřitelný Marks tady mě hodně podržel a zachránil, protože tohle to mohl být gol. Tady vidíme, jak máme střely na bránu. Rog jenom Rogers, nebo ne střela na bránu, ale střely. Jenom Rogers jich má pět, zatímco Saul má jednu. To je, vím, že Saul je střední záložník a nedá se to úplně porovnávat, jo, jejich střelba na branku, ale přece jenom, je to absolutní dominance. Každopádně Alard by to teďka mohl vzít šikovně do liny. Uvidíme, jak bude úspěšný, protože zatím úspěšný je na Rogerse bali, myslím, že to byl, to tady stihl odvrátit. Tak jo, dost pravděpodobně poslední standardka, tak ji pojďme využít. Na Hanska, teďka tam má prostor dokonce. David Hansko se tam bohužel ale ani nedostal. Dáme to tady dozadu a to byla chyba, já jsem si na všem času. Jedna jedna, nezasloužený výsledek, měli jsme vyhrát, ale na to, že jsme hráli s oslabeným týmem, tak si myslím, že prostě absolutní dominance. Měli jsme vyhrát každopádně i remíze, podle mě docela dobrá. A už tu máme nabídku na Juliše od konkurenčního West Hamu. Ale půjdeme jednat, myslím si, že bychom za ní mohli třeba dostat trošku víc než 13,5 milionů, třeba jako 15 by bylo rozhodně fajn, vzhledem k tomu, i jak malý máme budget letos, tak potřebujeme na těch hráčích vydělat co nejvíc, už 15,6, uvidíme, jestli je to třeba neurazí. Ten, no, ta, tak provizi jako Nepotřebuju, ale reálně jo. Tak zkusíme 15 prostě. Chtěl jsem 15, ne 15,1, ani 15 prostě. Můžete zvednout o 1 400 000. OK, 15 milionů za Juliše podle mě není vůbec špatný. Myslím si, že i když je to náš konkurent, tak dostat za 15 milionů eur je velice solidní. A máme tu další nabídku na Juliše, tentokrát od Granady, která nabízí dokonce 14,3. Takže tady by se to možná dalo zvednout třeba ještě na víc peněz. Každopádně zkusíme zase jednat, takže o Juliše je zájem na, na přestupovým přestupovém trhu, což je důležitý. Zkusím navrhnout 16,5. Co vy na to? 16,5? OK, 16,5 vzali. Takže na Juliše tu máme dvě velice zajímavé nabídky a kdyby se dohodl s Granadou, tak bych byl asi radši. Každopádně teď nás tu čeká zápas proti Realu Sociedad, který prohrál s Interem Milan. Já zase trošku pozměním sestavu, abych vyzkoušel zase nějaký nový hráče. A věřím, že bychom zase třeba bot nebo klidně i výhru mohli urvat. Jo, máme tu rohový koup, necháme ho tentokrát na Adamu Karabcovi, pošleme ho někam sem. Tam máme víc hráčů přece jenom. A Boucher, nebo fakt nevím, jak číst jeho jméno, se tam dostával, ale v lavice byl nakonec neúspěšný. Tak jo, konec první půle. Zatím dost vyrovnaný Real Sociéad, možná víc drží balon, protože dobře presuju, fakt jako dobře, dělá mi to velký problém. Každopádně stav je zatím stále remízový 0-0, nikdo se zatím nedostal do vážnější šance, pokud si dobře vzpomínám. Takže zatím vyrovnaný utkání, co se ofenzívy týče, ale tohle to byla teda velká chyba, Godfrey nedokázal navíc ani napravit, ale tady výborný, řekl bych, že to byl David Hanskono. a na druhé straně teďka Martin Minčev mochý dopředu, ale byl tam opět dobře dostoupený. Tohle to měl jít na Doulona, k kterému se míč nakonec vůbec nedostal. Martin Minšev se teď dostal za obranu Realu Sociedad, už tu je dobíhanej. Vyslal fantastickou střelu, ale poslal ji nad branku. Ach, jo, tohle je velká škoda, velká, velká škoda. Tak jo, je tu závěrečná minutka, možná dvě, záleží na tom, jak se bude nastavovat. OK, dvě minuty, poslední šance na to udělat nějaký závěrečný útok. Heinz s kapitánskou páskou, tak to je dost zajímavý, že takhle mladý hráč hned dostal C, když vystřídal, nebo když nahradil, myslím, že Sáček to byl, koho střídal. Dolan, udrž tady balon, pošle na to karapce. Ne, další remíza. Škoda, že nejsme schopni vyhrávat tyhle zápasy, no i když tam posílám trošku slabší týmy, dost to točím, tak tady asi byl Real lepší, je to tak, takže tady za remízu můžeme být rádi. Tak jo, mám tu špatnou a dobrou zprávu, to je, že Juliš se bohužel nedohodl s Granadu, která byla ochotná dát víc, každopádně s West Hamem ano, takže 11,5 milionů do naší kasy je jedině bonus, protože já ty peníze prostě potřebuju, ale my, když tady porazíme Inter, tak postoupíme, každopádně máme tu nabídku na Avšu, 8 milionů je docela dobrý, ale myslím si, že by mohli dát víc upřímně, než 8 mega, myslím si, že třeba 10 bychom za ní přece jenom dostat mohli. Vím, že už je mu 27, má rating 76, ale 10,1 milionu by dát mohli, je to navýšení jenom o 2 miliony. OK, 10 milionů daj, což je super. A mám tu na, nabídku na hostování Salauna do Salzburgu, tam už jeden můj hráč hostuje. Každopádně oni chtějí hostování s možností koupit, já chci jenom hostování, protože zbavovat se ho prostě nechci. Teď mě teda čeká zápas proti Interu, což bude strašně těžký soupeř, každopádně tady žádný experimenty, skoro nejsilnější tým a věřím, že bychom mohli vyhrát a postoupit do vyřazovací fáze. dám hložek, dává na 1-0, tak tady se ke golu dostal nějakou, nechci říkat vyloženě náhodou, ale jakože hodně zvláštně, Karabec tu dal dobrý pas, ale hložek se tu nějak přestrkoval s Devrie, možná nevím kdo to je, a nakonec tam Devry nějak i s Golmanem upadli a hložek nás tak v 16. minutě posílá do vedení. Je tu závěrečná pětiminutovka první půle, zatím je to takový nějaký vyrovnaný zápas, ale Inter se zatím nedostal do vyložený tutovky a na to zatím podle mě dost doplácej. No ale co není může být, naštěstí Doulon se tu dobře a zodpovědně vrátil, každopádně přejezme to tady po něm radši Tomáš Wiesner, což je přece jenom stoper právě obránce, uvidíme co tady, výborně význer opět a je tu konec první půle, ok, je tu offside, ještě ne konec první půle, předpokládám, že tady ho písknou, je to tak, konec prvního poločasu, jedem 1-0, takže zatím pro nás velice nadějný výsledek. Tak jo, je tu závěrečných 5 minut s nastavením třeba nějakých 7-8, uvidíme, každopádně zatím stále držíme nadějný výsledek, který by nás posunul do semifinále, hrajeme na stadionu Realu Madrid, což jsem nevěděl. Zjistil jsem to, až když jsem šel střídat. Dnes nekoukal jsem se na to, kde se hraje. Každopádně držíme tu solidní výsledek, tak ho hlavně to pojďme neskazit. To by bylo velká škoda to tu skazit na konci zápasu. Výborný Jack si tady. Výborně, skvělej a důležitý obraný zákrok. A výborně, tímhle s tím ukončil zápas. My porážíme Inter Milan. A jestli správně počítám, tak postupujeme do semifinále. Teď to mám ale zajímavou nabídku a to na Bena Godfrey, kterého já jsem loni kupoval za 30 milionů, jestli se nepletu něco takového. Fulham mi na něj nabízí 630 a já to odmítám, tenhle ten hráč prostě neodejde za takový takovýhle peníze. Tak jo, mám tu nějaký zprávy, Avša se prodal do Sheffieldu, mám tu nabídku na Matthew a Murphyho od Levante, tak to přímo jednoroční hostování a Salon tady asi došlo k dohodě, Je to tak jednoroční hostování přijímám, Věřím, že tyhle z ty hráči by mohli jít hostovat a měli by být spokojený. A mám tu i nabídku na Filipa Součka, Kodaň o něj vyjádřila zájem, ta měla loni na hostování i Martina Vitíka, takže s námi mají zkušenosti. Každopádně přijímám to, věřím, že by se tam mohl rozehrát třeba i nabrat trošku rating a nějaký skilly, aby byl lepším hráčem než je teď. Teď mě ale čekají zmiňovaný semifinále a to opět na Santiago Bernabeu proti Atletiku Bilbao. Bude to těžký soupeř, ale mám v podstatě připravenou první se, nebo první se stavu, moje Ačko, takže věřím, že by tu mohli uhrát celý výsledek. Jedinou změnu jsem udělal, že Liška šel do sestavy, jinak myslím, že mám úplně celý A tým a věřím, že bychom třeba mohli i postoupit do finále. Byl by to, nechci říkat senzace, ale byl by to poměrně velký úspěch pro nás na tomhle tom přípravném turnaji dojít až do finále, tak se o to pojďme pokusit. Hložek tady může hned rozit první šanci. Karabec, Hložek, výborná tukačka Adam Hložek a je to 1-0. Tak rychlej gol ten nám rozhodně pomůže. No a pozor teďka na první tutovku Atletika. Tohle není ani reálně možný, co mi ta hra dělá. Já krásně vyběhnu, Rodák skvěle zakročí a Godfrey si dá vlastní gol. To je skvělý, že mi to ta hra takhle komplikuje. Kdyby dal ten hráč ten samostatný únik, sice by to byla první střela na bránu, ale nic neřeknu, já jsem taky dal gol z první střela na bránu. Mně tam ale navíc propadne sáček, pak udělá tohle Godfrey. Co mám dělat, když já reálně tu jejich šanci zastavím svým dobrým výběhem, ale oni mi prostě se rozhodnou, že Godfrey si tam ten míč prostě sám srazí. No výborně, tady se dobře zamotali moji hráči. Každopádně je to teda 1-1, jsme opět na remízovém stavu, takže jsme tam, kde jsme byli na začátku zápasu. Hložek teďka skvěle individuálně a je to 2-1. Hložek nás zatím na tomhle tom turnaji neuvěřitelně tahá. Poslal nás ze skupiny do semifinále. V semifinále nás jednou poslal do vedení, po druhý nás poslal do vedení. Tady to udělal moc pěkně, dobře si to tady stáhnul. Dal gol a opět vedeme. Tak jo, máme tu rohový kop, Doulon si tu zbíhá pro míč, ani nevím, proč když jsem si ho sem nevolal. Každopádně Sanderson tu ten centr neposlal vůbec špatně, ale bohužel tu byl opět dřív Golman, než náš hlavičkující hráč. Je tu každopádně 15 minut do konce, my zatím držíme velmi nadějný výsledek, který nás zatím posouvá do finále, ale furt je pro Atletico Bilbao bohužel času dost na to, aby stihli s tím zápasem něco udělat, no a mohli začít hned teď. Každopádně Ben Godfrey. Tu předvedl, že je to kvalitní stoper a podržel nás v důležitý situaci. No a pozor, neuvěřitelný Luke Thomas, který se tu vrátil opravdu na poslední chvilku. Tady, kdyby zaspal o jednu jedinou vteřinu, tak mohlo být všechno jinak. Každopádně teďka ještě Ladislav Krejčí to může posunout do útoku. Hlože krásně na Sandersona a Sanderson dává na 3-1. Definitivně tak skoluje. Atletico Bilbo dává svůj premiérový gol v našich barvách. Hložek tu má asistenci, ukazuje jenom, že je je absolutně klíčovým hráčem prostě. Bez něj bych asi nebyl tam, kde jsem. A v poslední době prostě je o několik levelů před Karabcem, co se týče důležitosti pro náš tým prostě. Protože on dává góly, má i asistence a Karabec prostě v poslední době stroskotává v té finální fázi. Není tam nebezpečný takže to je teďka ten největší rozdíl mezi nima. Každopádně Sanderson to tu ještě může vzít do útoku. Možná by to tu mohl zkusit dát na Rodgersa. To se mu bohužel nepovedlo, ale je tu konec a my postupujeme do finále přípravního turné. Tak jo, mám tu nabídku na přestup Florina Nici. Je to 330 tisíc, já to asi přijímám. Chci ho nechat jít. Každopádně, procházel jsem volný hráče, protože je to podle mě dost chytrý si procházet volný hráče. A našel jsem tu absolutního bísta. Pojďme se na něj podívat. Kde je? Uh, ne. a uh, na Juli se čekám. Mám tu levýho záložníka, pravýho křídelníka, kolado je bývalý hráč Barcelony. Můžu ho podepsat, uvidím. Ale našel jsem... Jo, to není volný hráč. On ho stihl podepsat fullhem, no to snad ne. Ježíš Maria. Ještě před chviličkou byl ve volných hráčích. A ah, tak tohle a tenhle už taky není volný. Ježíš Maria. Tak tady jsem promrhal dva dobrý hráče, no každopádně teda odstraňuju. Ale tohle to mě mrzí, protože tenhle ten hráč nám teda mohl upřímně jako dost pomoc, no ale nedá se nic dělat. Každopádně mám tu volného hráče a to kolada. Já ho asi jdu mu nabídnout smlouvu, protože přece jenom je to 73 rating Takže docela selední za Doulina, já jsem navíc nedisponoval pravým křídelníkem v této sezóně, takže mi může i dost pomoct Tak jo, sporadická role, to je úplně v pohodě Co tu máme dál? Dáme mu smlouvu klidně na 5 let Je mu 24, tak proč ne, OK, chce na 3 roky To klidně přijmu Co tu máme dál? Výstupní klausula nechci, to je v pohodě a peníze. 40 tisíc. Tak já mu zkusím nabídnout 50. Takhle. Výborně, to je férová nabídka. Takže máme pravého křídelníka. To je důležitý. Mám tu nějaký ty přestupující, ale přidal jsem si sem i levý křídelníky Martinelli a Jolis. Kolik má Jolis hodnotu? 41 milionů. Tým tohoto hráče neprodá. OK, takže tady bych asi ani nemohl vyjednávat a uvidíme, jaký budou mít ratingy. No. Každopádně pro našek to bude asi všechno. Příště nás tu, jak víte, čeká teda finále proti Neapoli, s kterou jsme byli už ve skupině. OK, ještě tu máme teda nějaký, jo, OK, jenom závěrečné zprávy a salon odchází na ostavání, takže nic důležitého. Každopádně ode mě to pro dnešek všechno, věřím, že se další epizoda a první epizoda z nový sezóny líbila. Jestli nechte tu like, jestli jste tu nový odběr se zvonečkem a já se na vás budu těšit u dalšího videa.